Dobře, protože už je 9 hodin, tak začneme. Moje jméno je Pavlína Vavřínková a jménem společnosti PC Help vás vítám na dnešním webináři, na kterém vám představíme novou mobilní aplikaci našeho systému. Ta aplikace byla vytvořena jako rozšíření stávajícího řešení, které využíváte. A její vývoj jsme do značné míry stavěli na podnětech od vás, našich zákazníků, za což vám vlastně tímto děkuji. Mobilní aplikaci je nyní možné dokoupit pouze k modulům personalistika, volno a mzdy, a to od 1.8. V dalších obdobích je samozřejmě budeme rozšiřovat i o podporu dalších modulů a budeme vás o tom průběžně informovat, buď na takovýchto webinářích, videí a nebo newslettery. Tento webinář nahráváme, po jeho zpracování vám zašlu odkaz na záznam zveřejněný na YouTube, abyste se k této prezentaci mohli kdykoliv vrátit. Pokud budete mít nějaké dotazy nebo zájem o individuální konfiguraci či informace o cenách, můžete mě kontaktovat na e-mailové adrese pavlina.vavrinková@pchelp.cz. Tak a děkuji, nebudu to prodlužovat, děkuji za váš čas a nyní předávám slovo kolegyni Lucii Nestrojilové, která vás vlastně celým webinářem provede. Dobrý den, ještě jednou vás vítám na našem webináři a půjdeme rovnou na to. Mobilní aplikace plus portál je vyvinutá jako Progressive Web App, neboli zkratka PWA. Tato moderní technologie přemosťuje propast mezi webovým prohlížečem a nativní aplikací, čímž eliminuje nutnost distribuce skrze obchody Google Play či App Store. Jaké jsou klíčové výhody naší PWA řešení? První je samozřejmě jednoduchá instalace, která probíhá přímo z prohlížeče bez čekání na schvalovací procesy obchodu. Další touto výhodou je ikona na ploše. Aplikace je přístupná jediným klepnutím, stejně jako běžné programy. Konzistentní UX zajišťuje identické chování a vzhled na platformách jak pro Androidy, tak i pro iOS. Výraznou výhodou, kterou tady vidíme, jsou tzv. Push notifikace. Zajišťuje identické chování a přímou distribuci důležitých informací na uzamčenou obrazovku telefonu. Rychlost přístupu je taková, že uživatel nemusí opakovaně zadávat URL adresu plus portálu ani další přihlašovací údaje. Vše je vlastně velmi jednoduché. Postup instalace na plochu zařízení je pak trošičku odlišná pro Androidy, pro Apple s tím, že každý pracuje trochu jinak s tím prohlížečem. Ale v jádru jde vlastně o to, že se otevře v aplikaci prohlížeč. Například rozbalí se nabídka prohlížeče a zvolí se vlastně možnost přidání té aplikace na plochu, potvrdí se instalování. To je pro Androidy, pro iOS je vlastně postup stejný, akorát se otevře prohlížeč Safari, klepne se na ikonu sdílet a zvolí se možnost přidání aplikace na plochu. Aktivace a párování zařízení, jak probíhá? Zprovoznění mobilní aplikace vyžaduje splnění technických předpokladů a následné spárování s konkrétním uživatelským účtem. Mezi technické a licenční požadavky patří samozřejmě dokup licence API, protože pro aktivaci modulu musí organizace disponovat příslušným rozšířením licenčního klíče klasické webové aplikace plus portálu, a to pomocí teda toho nového submodulu API rozhraní, které zajišťuje vlastně bezpečnou komunikaci mezi mobilním zařízením a tím podnikovým serverem. Po přidělení příslušných oprávnění, to znamená, dochází k tomu, že je k dispozici nový uzel práv,
jmenuje se mobilní aplikace, tak administrátor vlastně přidělí patřičným uživatelům konkrétní přístupy, práva do mobilní aplikace a tím umožní uživatelům spárovat neboli vlastně přidat si mobilní aplikaci do svého mobilního zařízení. Tím mobilním zařízením chápeme mobily, tablety, vlastně vše, co se netýká vlastně klasických PC zařízení a tak dále. Proces toho párování nového zařízení je velmi rychlý a intuitivní. Uživatel se přihlásí do klasického Plus portálu, pod osobním nastavením najde možnost propojení do mobilní aplikace. Přes tlačítko přidat zahájí vlastně proces registrace nového zařízení. Nejdříve si to zařízení pojmenuje, doporučujeme pojmenovat zařízení nějakým popisem, který slouží tomu uživateli pro snadnou orientaci, jako například soukromý mobil Samsung, pracovní iPhone a tak dále. Následně dochází ke generování QR kódu, kdy systém vytvoří unikátní identifikátor s omezenou časovou platností. Dochází k párování a uživatel si načte kód pomocí fotoaparátu, mobilního zařízení nebo in-app skeneru. V případě technických potíží s kamerou lze využít alternativu v podobě ručního přepisu párovacího kódu. Seznam připojených zařízení umožňuje uživateli kdykoliv odstranit nepoužívaný nebo ztracený telefon, čímž dojde k okamžitému zamezení přístupu k datům. Určitě vás bude zajímat, jak se potom do té mobilní aplikace uživatel přihlásí, jak bude logován, jak bude ověřen, jak bude zajištěna bezpečnost. Bezpečnostní vrstva aplikace je poté navržena tak, aby minimalizovala tření při vstupu do systému při zachování vysoké ochrany dat. Co je tím myšleno? Uživatel se bude vždy identifikovat a přihlašovat pomocí 6místného PIN kódu. Po tom úspěšném spárování, které jsem zmínila před chviličkou, je uživatel vyzván k nastavení tohoto kódu, který bude nadále používat pro rychlé přihlášení do mobilní aplikace. Logika komfortu je v tomto případě myšlena tak, že pokud uživatel využívá aplikaci na více zařízeních, což je samozřejmě možné a díky té identifikaci a popisu, že to je třeba soukromý Samsung, pracovní iPhone a tak dále, vždycky bude využívat jeden identický PIN pro všechna tato zařízení, což sjednocuje uživatelský zážitek. Změna PIN je kdykoliv vlastně možná, lze jej aktualizovat přímo v nastavení aplikace nebo v osobním profilu v rámci webového portálu. Zapomenutý PIN kód je z bezpečnostních důvodů v systému uložen neobnovitelné podobě a pokud dojde k jeho zapomenutí, není nutné jej resetovat. Uživatel musí v systému Plus portál zrušit stávající spárované zařízení a provést celý proces registrace a nastavení nového PINu znovu. Není to však žádný složitý proces, ale bezpečnost je tímto zajištěna. Co nyní webová aplikace nebo mobilní aplikace Plus portálu nabízí, je možnost pracovat, využívat modul novinky, modul aktuality, ankety a výplatní lístky. My si postupně veškeré tyhle tři oblasti zmíníme a potom v rámci praktické ukázky, jak ta webová aplikace na tom mobilním zařízení vypadá, i ukážeme. Novinky a aktuality jsou pro Plus portál v tomto chápání mobilní aplikace chápaný jako centrální úzel firemní komunikace. To uživatelské rozhraní je optimalizováno pro rychlou konzumaci obsahu a okamžitou reakci. Obsahem bývají většinou nějaké přehledy firemních změn, informace o benefitech, důležité upozornění, plánované školení či krizové odstávky. V rámci té
Obrovské výhody, která mobilní aplikace nabízíte, push notifikace, systém umožní zaslat upozornění přímo do toho mobilního zařízení. A kliknutí na notifikaci slouží jako deep link, čili opravdu uživatel je okamžitě přesměrován na detail toho konkrétního článku a informaci má i hned k dispozici. Co máme tady vlastně zajištěné také, a je to pro nás taky velký bonus v rámci cílení těch novinek, je možnost vlastně zaměřit daný obsah informace přímo konkrétním skupinám, například výrobě, managementu, obchodu, lidem na konkrétní pobočce v rámci nějakého územního rozdělení celé centrální firmy. Čímž se předchází informačního šumu a ty informace se dostanou opravdu tam, kam mají. Druhou výraznou oblastí, která vlastně je využívána v rámci mobilní aplikace, jsou ankety a zpětná vazba. Tento modul transformuje pasivní sběr dat na rozdíl od těch novinek, kde vlastně potřebujeme informativně zacílit na určité lidi třeba a dostat ty informace i hned. Kdežto ty ankety představují aktivní dialog potom se zaměstnancem. V rámci interaktivní výzvy je to myšleno tak, že uživatel obdrží notifikaci přímo s výzvou k zapojení. Tato cesta vykazuje výraznější a vyšší míru konverze než tradiční e-mailové dotazníky. V rámci těchto anket můžeme získávat informace o průzkumu spokojenosti od těch zaměstnanců, hlasování o výběru firemních benefitů, hodnocení kvality proběhlého školení. Je tady zajištěna anonymita průzkumů a je tam implementována technická bariéra která znemožňuje propojení identity uživatele s jeho odpověďmi. Vše je opravdu bezpečné. Výstupy jsou potom dostupné pouze v agregované podobě. Třetím modulem nebo oblastí, která je využívána v rámci mobilní aplikace, jsou výplatní lístky. Digitalizace a distribuce citlivých dokumentů zvyšuje bezpečnost a také rychlost doručení. Jak ten procesní tok probíhá v rámci mobilní aplikace? Administrátor, respektive můžeme říct mzdová účetní, osoba zodpovědná za mzdovou agendu, uvolní výplatní lístky v klasickém systému, v klasickém plus portálu. V rámci push notifikace a notifikace zaměstnanec je však okamžitě informován o dostupnosti nového lístku právě ve mobilní aplikaci. Dokument je přístupný pro ověření uživatele přímo v zabezpečeném prostředí aplikace. Je to ten bezpečný náhled. Tento přístup eliminuje administrativní zátěž spojenou s tištěnou distribucí. Zajišťuje, že se citlivá data nedostanou opravdu do nepovolaných rukou. Zmínila jsem ankety, zmínila jsem novinky, zmínila jsem výplatní lístky. To byly 3 základní pilíře, na základě kterých se mobilní aplikace vyvíjela v rámci svých začátků. Postupně doplňujeme další moduly nebo oblasti, když to tak můžeme říct, kterými chceme, aby mobilní aplikace aby byly mobilní aplikaci dostupné. Jedním z nich je dneska v rámci začátku vývoje nějaké implementaci testovací nepřítomnost. Zmíním ji v rámci tohoto webináře, protože už i na tom naší mobilní aplikaci, kterou vám budu potom za chviličku ukazovat, té praktické ukázce, tu nepřítomnost mám také nastavenou, zapojenou a funkční. Model nepřítomnost a týmový kalendář je vlastně operativní nástroj pro plánování spolupráce a ověřování dostupnosti kolegů. Ty data vycházejí z modulu volnost, ze stránky plánování volna, kde si uživatel plánuje v rámci svého kalendáře nepřítomnost. Propíše se i do mobilní aplikace. V rámci mobilní aplikace však mohu tyto nepřítomnosti plánovat a zadávat také.
Struktura dat a orientace je taková, že je v rámci jednoduché identifikace jasné, o jakého kolegu jde, o jakou typ nepřítomnosti jde, jestli je to dovolená, home office, náhradní volno. Časový rozsah nepřítomnosti a aktuální datum zobrazení je zde klíčový a ihned informace jsou dostupná a jasné. Vidím, o kterého uživatele se jedná. Poskytuje mi to nezbytnou časovou orientaci v kalendáři, jak ve svém, tak vlastně i jeho. Ovládacími prvky je, že v horní části obrazovky se nachází navigace pro přechod mezi dny a tlačítko pro vynucené obnovení dat ze serveru. Obrovský benefit je potom přímý kontakt na daného kolegu, kde mu z hlediska produktivity je to klíčovým prvkem zkrátka pro přímý kontakt. Mohu mu přímo zavolat, mohu mu přímo zaslat SMS zprávu z toho svého daného mobilního zařízení. Aplikace umožňuje iniciovat hovor nebo napsat SMS, čímž odpadá nutnost dalšího manuálního hledání kontaktu v kalendáři. Správa, soukromí a budoucí rozvoj mobilní aplikace, respektive to bude následovat za chviličku. Teď máme ještě bezpečnostní protokoly, kdy Plusportál striktně dodržuje zásady ochrany soukromí. A když se ztratí dané zařízení, mobil nebo tablet, je dobré vždy dané zařízení nebo ten propoj na mobilní aplikaci odstranit. Odstranit to zařízení ze seznamu těch spárovaných zařízení, aby se vlastně okamžitě zamezilo přístupu k firemním datům. Již jsem zmiňovala i také to, že nedochází k nějakému resetu PINu, pokud se ten PIN zapomene. Je dobré, nebo v této situaci je takový postup, že se PIN neobnoví, musí se vlastně zrušit stávající spárování a vytvořit zcela nové párování přes ten QR kód. To už jsem zmínila předtím, ale zmiňuji to znovu, protože je to jedna věcí vlastně určitě, která by vás jako uživatele mohla zajímat. Možná vás také napadne to, že jedná se o mobilní aplikaci, kde v rámci nepřítomnosti nebo v rámci té oblasti toho sledování nejenom mé nepřítomnosti, ale nepřítomnosti kolegů může dojít k tomu, že Plusportál bude hlídat a sledovat polohu zaměstnanců. V této případě se vylučujeme z nějakého tvrzení, že je to aplikace, která sleduje polohu. Aplikace pro standardní provoz nezajišťuje polohu a nevyžaduje souhlas s GPS. V rámci odpovědí zaměstnanců, účastníků anket je zajištěna opravdu 100% anonymní reakce. Aplikace neběží skrytě na pozadí za účelem špehování ostatních aktivit v telefonu. Ochrana na úrovni operačního systému nedovolí sledování bez výslovného souhlasu. Plusportál pro svůj běžný provoz toto vůbec nevyžaduje. Uživatel má plnou kontrolu skrze systémové nastavení svého operačního systému Android nebo iOS. Jak jsem zmiňovala na začátku, moduly nebo oblasti, které nyní mobilní aplikace nabízí, nejsou jediné. Plánujeme rozvoj dalších oblastí, dalších modulů do mobilní aplikace, neustálého rozvoje mobilního zařízení. Já ho v rámci řešíme a připravujeme vylepšení v oblasti docházky. To bude registrace příchodů, odchodů s volitelným využitím GPS pro terénní pracovníky a samozřejmě přehled Moje docházka. Zaměstnance určitě zajímá možnost
získat potvrzení či dokument, který normálně ve webové aplikaci využívají přes možnosti chci oznámit. Takže i vyzvedávání těchto potvrzení se plánuje v rámci mobilní aplikace jako dostupná funkce. Knihovna interních dokumentů s optimalizovaným mobilním náhledem bude sloužit v rámci nějakých firemních směrnic třeba, nebo v rámci nějakých dokumentů, které potřebuje, aby se zaměstnanci cíleně dostali. Společně s modulem docházka může jít a nemusí samozřejmě, ale pokud se nevyužívá plánování směn, čili interaktivní přehled přidělených a vypsaných směn daných zaměstnanců. V rámci personalistiky se plánuje doplnění funkce chci oznámit, změny, které standardně v Plus portálu může zaměstnanec řešit formou nějakého žádosti o vyřízení, který potom personalista zpracovává. Modul pracovní cesty a stravování je další modul, který je v našeho blízkého výhledu. Objednávání stravy přímo z telefonu, komu by se to nelíbilo, objednat si oběd a za chvíli si ho jít vyzvednout. Já tady kolegyni ještě vstoupím do té prezentace. Jak jsem říkala na začátku, vlastně o všech těchto novinkách budete průběžně informováni, takže jakmile do té webové nebo do té mobilní aplikace přidáme další funkci, dostanete tu zprávu nějakým kanálem. Tak můžeš. Když bychom to mohli takto shrnout, tak můžeme říct, že mobilní aplikace překlenuje propast mezi potřebami firmy a komfortem zaměstnanců, který je v dnešní době v rámci této moderní technologií vyžadován. Zaměstnanec má pohodlný přístup k Plus portálu odkudkoliv, má přihlášení do aplikace jednoduché pomocí identifikátoru PINu, je okamžitě informován pomocí push notifikací, které jsou opravdu funkční a cílené. A výhodou jsou zase opravdu transparentnost v rámci týmu, že informace se cíleně dostanou k těm, který mají v rámci nějakých pracovních skupin. Tohle to byla vlastně výhody v rámci toho, pro toho zaměstnance, výhody pro tu organizaci opakovat nemusím, vidíte to tady na obrazovce. Myslím to tak, že opravdu ta mobilní aplikace je směřována pro toho uživatele, pro toho zaměstnance a s jakým jakoby efektem ta mobilní aplikace je pro toho zaměstnance dostupná. Ukážu tím, že se nyní zkusím nebo přihlásím a nasdílím mobilní aplikaci přes opravdu mobilní zařízení. Takže teďka technické záležitosti budou tím, že teď změníme tedy sdílení této PowerPointí prezentace a pokusím se nasdílet přes svůj mobilní telefon rovnou aplikaci. Tak ještě chviličku. Ano, kolegyně mi potvrdila, že ji tady mám. Tak a nyní byste měli vidět vlastně náhled na moje mobilní zařízení, což je mám pracovní mobil, který bychom mohla mít takhle identifikovaný v rámci vlastně sdílení s tou webovou aplikací. Obrazovka, která na vás takto vyskočí, je vlastně přihlášení do mobilní aplikace na základě zadání 6místného PINu. Ten tu zadám a přes tlačítko přihlásit se ověří uživatel a dostávám se do mobilní aplikace, kdy na úvodní ploše můžu mít informace o novinkách,
které si takto můžu nahoře listovat. Jsou to novinky nebo nějaké aktuality, které mi mají být sděleny od zaměstnavatele. Já si je můžu takto rozkliknout, pročíst zprávu, seznámit se s informací, kterou na mě vlastně zaměstnavatel směřuje, označí mi ji za přečtenou a mohu se šipkou zpět vrátit zpátky. V rámci testování jsem si tady zadala určitou anketu, nebo byla na mě směřovaná anketa, jestli mám zájem o firemní stravování. Anketu si mohu zobrazit buď proklikem na... ne, kolegyně ověří, že nám se to... Tak, teď. Anketu, mám zájem o firemní stravování, anketu, kterou mám tady k dispozici, buď si ji mohu proklikem přes vlastně daný ten barevný panel, případně jít přes ikonu ankety. Teď chviličku, no to má nějakou odezvu, tak já už jsem klikla, koukám, jestli jsem... Ještě tak. Mám zájem o firemní stravování, mohu odpovědět na 2 základní otázky, ano, ne. Můžu hlasovat, hlasovala jsem. Zase chviličku, než se nám tady propíší to propojení, to takový, ano, jsem hlasovala, už. Takže mám informaci o tom, že už jsem vlastně odpověděla na anketu, mohu se přes šipku zpět nahoře vrátit zpátky a protože jsem anketu už na ní reagovala, už nemám vlastně ani tak jakoby zvýrazněnou dostupnou tady na té hlavní ploše. Novinkou, kterou vlastně tady teďka pracujeme, jsou naše vlastně informace nepřítomnosti jak mé, tak kolegů. Tady vidím vlastně krásně náhled na nepřítomnosti svoje a svých kolegů daného dne, kdy si pak mohu přes posun na další dny v kalendáři pomocí šipky vpravo podívat se na následující dny toho daného pracovního třeba týdne a šipka znovu na čtení mě vrací vlastně na aktuální pracovní den a informaci o tom, kdo v rámci mého týmu není na pracovišti. Mohu mu zavolat, mohu mu poslat zprávu a to přímo vlastně z mobilní aplikace. Pokud jsem si naplánovala já školení, naplánovala jsem si ho ať už přes právě možnost přímo v mobilní aplikaci, anebo přes webovou aplikaci Plus portálu. Školení je to nějaký typ absence, nedojde k tomu, mohu danou tu nepřítomnost přímo zrušit a vyřešit situaci přímo přes mobilní aplikaci. Samozřejmě nemohu rušit nepřítomnosti svých kolegů, jenom na to, co jsem si zadala já pod svým účtem. Nepřítomnost, novinky, ankety. Co je opravdu, na co jsme teďka v rámci mobilní aplikace, když to tak řeknu, hrdí a co je opravdu velmi užitečná věc, jsou výplatní lístky, kdy náhled na výplatní lístek daného zaměstnance, konkrétně jako testovacího tady je tak, že vidím daný měsíc a rok mzdového období, výplatu, aktuální zbytek dovolené, kolik jsem měla přes času a jaký je můj průměrný hodinový výdělek. To jsou ty základní informace. Já se samozřejmě mohu prokliknout do detailu té výplaty, vidím svůj hrubou mzdu, čistý potom příjem. Ano, mezi tím jsou srážky, nějaké příspěvky a samozřejmě legislativní odvody, jako je sociální, zdravotní pojištění, daně. S náhledem do struktury vlastně dovolené, respektive zůstatku dovolené je, ano, zase načteme, je potom ta stránka je dostupná takto, tak jsem byla rychlejší ještě jednou. Tak
jsem to totiž tak až. Už. Takže to je pro detailní náhled toho zase dovolené zůstatků a toho čerpání. Pokud se chci podívat v záložce roční vývoj vlastně mzdy, mé mzdy, mám tady potom i grafickou strukturu veškerých těch mých ročních příjmů a těch základních údajů ohledně odvodů a třeba i nákladů zaměstnavatele. Pokud nepřeji, aby byly informace typu číselných údajů viditelné, mohu si je takto očičkem vlastně skrýt v momentě, kdy prostě se za mnou objeví někdo, kdo ty informace vidět nemá, takže dokážu velmi rychle vyřešit tuto nepříjemnou situaci a poté si zase zapnout vlastně náhled těch číselných hodnot. Ta mobilní aplikace oproti třeba i té webové aplikaci, když dojde k nějaké úpravě, tak má upozornění přímo uvnitř té mobilní aplikace a tak si vlastně můžete aktualizovat tu mobilní aplikaci. Já teďka zrovna v tomhletom stavu tam nemám tohleto upozornění nastavené, protože veškeré ty novinky se vlastně doaktualizovaly tak, abychom je mohli dneska na našem webináři představit. Ale tak, jak to třeba znáte, že je možné aktualizovat jakoukoliv aplikaci, kterou si stahujete, ať už z Google Play nebo z App Store, tak tady to vlastně probíhá přímo uvnitř té mobilní aplikace a vy rozhodnete o její aktualizaci, která proběhne velmi, velmi rychle. Pokud se potom ještě třeba jakoby jenom takové hračičkování, může se změnit režim na tmavý, jinak přebírá režim vlastně z toho výchozího nastavení toho mobilu. No a v rámci vlastně té, když to tak řeknu, jednoduché ukázky, je to opravdu vše, ale je to o tom opravdu mít to takto k dispozici, v co zase nejvíce uživatelské podobě přijatelné a tomu uživateli okula hodící. Tady jsem to zase vracela už zpátky, tak to mám na tom bílém pozadí. Za mě, co se týče praktické ukázky tohoto mobilní aplikace, je to všechno. Kolegyně paní Vavřínková tady zodpovídá zatím nějaké dotazy. Nějaké dotazy, některé teda budu zodpovídat individuálně, protože se týkají třeba napojení a jak jsem říkala už na začátku, pokud máte opravdu nějaké technické věci, dotazy k cenám, dotazy vlastně k tomu modelu financování, rozšíření plus portálu o mobilní aplikaci, prosím, pište mi na pavlina.vavrinkova@pchhelp.cz. Já ty dotazy vaše zodpovím, případně si zavoláme, ujasníme si ty věci, abych vám odpovídala správně. Tak. Toto jsou, teď už zase, vidím tady, že jsou to většinou technické dotazy, takže to opravdu zodpovíme individuálně těm jednotlivým dotazujícím se. Tak. A tady teď ještě procházím. Ano, ještě tady procházím. Uživatelské dotazy než ty technického rázu, taky tady rychlosti přečtáme jenom nějaké. Tady je dotaz. Bude možné k přihlašování použít biometriku místo PIN? Ano, tahleta úprava je právě ve vývoji, takže bude. Znovu je tady dotaz na tu nahrávku, jak jsem říkala na začátku, zveřejníme ji na YouTube a všichni dostanete ten odkaz, abyste si tam tu prezentaci mohli znovu projít. Bude možné za žádosti o volnou dovolenou? Ano,
Tady je to o tom, jaké vlastně typy druhů volna v Plus portálu, v klasické webové aplikaci máte, tak ty se budou vlastně přebírat do té mobilní aplikace a bude je moci vlastně využít i ta mobilní aplikace. Takže ono to půjde tak, že se bude využívat jednotný číselník v klasické webové aplikaci a tyhle ty typy vlastně nepřítomnosti toho volna bude moci se využít při té plánování v mobilní aplikaci. Takže i dovolená, home office a další typy. A samozřejmě ti, co máte potom na docházku, nebo si vlastně evidujete to v číselníku položek docházky, ale využíváte oba dva ty moduly pro to plánování nepřítomnosti, tak je to ten číselník položek vlastně docházky. Úpravy přeho funkčnost, to jsou ty technické věci. To jsou technické věci a žádné takové. Jestli vás ještě napadají nějaké obecné dotazy, tak je ještě klidně pokládejte. Taky. Dobře, tak dotazy už nám teda teď nechodí. Takže já bych vám chtěla poděkovat za pozornost. Jak jsem říkala, Dokumenty. ano, ještě tady máme jeden dotaz. Načítám. Co je pod záložkou dokumenty? Tak kolegyně ukáže. Načítám to přímo vlastně v té webové aplikaci a pod záložkou. Mě to takhle odhlásilo, tak jenom zase přihlásíme se do aplikace. To, co vy vidíte na té hlavní ploše, to jsou vlastně jakoby rychlé prokliky, něco jako dlaždice na webovém Plus portálu. Novinky, ankety, výplatní lístek, nově nepřítomnost. V těch dokumentech je vlastně možnost zobrazit si to, jak se sdělení od zaměstnavatele. Vydržte, už se to načítá. Sdělení od zaměstnavatele typu novinky, ankety a doklady od zaměstnavatele jsou ty naše výplatní lístky. To znamená, já pak mohu využít tu ovládací lištu horizontální dole, přes nevyužít nástěnku a dokumenty a přes novinky si vlastně zobrazím potom veškeré novinky, které mě zaměstnavatel uveřejnil. A já buď jsem si je přečetla, anebo jsem si ještě nepřečetla. Vydržte chviličku, jenom načtu zase tu stránku. Už tam na to zase trošičku to zpoždění je tam. A ano, dotaz. Jestli můžu vidět nepřítomnost potom celé firmy, nejen týmu, je to vlastně taky v rámci toho vývoje, protože musíme pořešit zmiňované GDPR, takže do blízké budoucnosti se... Do některé z následujících ano, věcí bude se řešit vlastně i... plánuje, ano. Ano. Tahle ta věc, kdy budete vlastně moci vidět nepřítomnost celé firmy, ale říkám, nebo kolegyně správně řekla, že to tam podléhá nějakým GDPR pravidlům, které teď řešíme. Ale jinak, abychom ještě dořešili ty dokumenty, tak je to vlastně přehled, dá se říct, všech anket, všech novinek a proklik do těch výplatních lístků obdobně, tak jak potom přes tu nástěnku. Je tady další dotaz. Je možné zasílat i vzkazy typu dostavte se do mzdové účtárny? Tady bych to viděla jako informaci typu novinky, kdy vy sdělíte tomu jednomu konkrétnímu zaměstnanci. Tady bychom to bylo asi spíš jako všem. Jednomu tady to zatím asi takhle úplně nejde, protože tam je zaměřené cílení pro ty oblasti jako skupin pracovníků, které se přebírají z číselníků pracovní týmy. Ale jako individuální zpráva konkrétnímu jednotlivci bych to tady úplně neviděla. Spíš i zpráva už nějaká kombinace. Jestli to tady potom dotazatelka myslí tak, že potřebuje informovat konkrétní osobu, kdy zapomněla něco vyřídit nebo nedonesla nějaký dokument, zaměstnanec nebo potřebné nějaké náležitosti, tak v tuhletu chvíli to takto úplně jakoby individuálně nejde, spíš obecně, že je třeba
něco k vyzvednutí u vás na účtárně nebo na personálním oddělení, dostavte se tam a tam, tak by to brala jako určitou novinku, kterou můžu cílit třeba na vybrané segment zaměstnanců typu pracovního týmu třeba. Ano. Jo, já tomu rozumím, tady tomu dotazu, ale myslím si, že v tuto chvíli ta mobilní aplikace takový jakoby nástroj tohoto typu tam nemá. Ale můžeme to vzít v potaz jako určitý nějaká rozšíření nebo nějaký podnět od vás jako od zákazníků, kdyby to jakoby možná mělo také své uplatnění a nebylo by to úplně jakoby taková jako podnět k zahození. Spíš se mi to líbí jako zajímavost, jak využít tu mobilní aplikaci. Takže super nápad, děkujeme za něj a my bychom ho třeba i do té mobilní aplikace mohli zapracovat. Co říkáš, Pavli? Předáme to na vývoj. Předáme, ano. Určitě vývoj s tím bude spokojen. Ještě vás jako něco třeba napadá, co by se vám v rámci mobilní aplikace spíš nelíbilo, ale co byste využili, ano, v rámci vaší praxe? Dobře. Tak, abychom to teda neprodlužovali, jak jsem říkala, webinář nebo tu nahrávku nasdílíme. Ty dva technické dotazy, které jsme nezodpověděli, zodpovíme individuálně a neváhejte se na mě obrátit s těmi dalšími informacemi, co se týká cen, dokupu i těch technických věcí. Tak. My vám děkujeme za pozornost a budeme určitě rádi i za vaše tipy. Pokud budete něco psát, tak jak jsme vlastně tady měli ten poslední tip, tak klidně i tipy, my je budeme dávat postupně na analýzu a na vývoj, protože ta mobilní aplikace se fakt jako rozvíjí, takže některé třeba ty vaše tipy zase zapracujeme. A pak, až budete používat mobilní aplikaci, budete říkat, tak to jsem vlastně vymyslela já. A na to se těšíme, až budeme to moci s vámi sdílet. Tak děkujeme moc. Tak děkujeme, mějte se hezky. Hezký a zbytek budeme v kontaktu. Nashledanou. Nashledanou.